dědictví velké francouzské revoluce, velké ovšem v tom negativním slova smyslu, se projevovalo po celé 19. století a vykrystalizovalo v nauce Marxe a Engelse, kteří hlásali jednak už tedy v manifestu komunistické strany, ale zejména potom v Engelsově práci o původu státu, rodiny a vlastnictví, že manželství a rodina, to jsou projevy vykořisťování, že manželství a rodina jsou výmysly vykořisťovatelských tříd. Muž je prý v rodině vykořisťovatelem, muž otec, kdežto žena je proletářem, tím, kdo tímto vykořisťováním trpí. Stejně tak děti. Proto Engels hlásal, že manželství je třeba úplně zrušit a zavést takzvanou volnou lásku. Tyto zásady byly poprvé uskutečněny roku 1918 v komunistickém Sovětském svazu. Jeden z prvních Leninových dekretů se týkal právě rodiny. Rozvody, tak jako za francouzské revoluce, měly být naprosto snadnou záležitostí, stačilo jenom zaplatit na úřadě nějakých pár kopějek a manželství mohlo být rozvedeno. A to se mohlo opakovat několikrát. Mohl tam pár přijít jeden den a říct, chceme se rozvést. Dobře, zaplaťte příslušný obolus a potom hned přijít příští den mohla zase tady tato rozvedená žena nebo tento rozvedený muž zase s někým jiným uzavřít sňatek, další den zase přijít a říci, chceme se rozvést a tak dále. Čili došlo k totálnímu rozpadu manželství a rodiny. To byl důsledek Marxovy a Engelsovy teze o svobodném sexu. Sex byl v jejich ideologii důsledně oddělen od prokreace, od té nejdůležitější a hlavní funkce, tak jak katolická církev vždycky učila a učí. Sex měl být pouze rekreační záležitostí, pouze pro rozkoš, proto aby si ti dva spolu takzvaně užili. To se nazývalo osvobozením. Engels v práci, kterou jsem uváděl, tak výslovně říká, že sex není pro prokreaci, není určen výhradně pro vznik potomstva, ale proto, aby si žena mohla užít, stejně tak i tedy jako muž, aby si mohl s kýmkoliv, jakkoliv užít. To nazývali osvobození proletariátu. Ano, se svobodou proletariátu, se svobodou vykořisťování nutně souvisela i svoboda sexu kdykoliv, jakkoliv, s kýmkoliv. To bylo v Sovětském svazu uskutečněno. Jenomže lidská přirozenost se nedá obejít. Ať už kdo chtěl nebo nechtěl, vždycky nad těmi, kteří si chtěli pouze užít, visel Damoklův meč otěhotnění. A to ovšem činilo tady tuto rozkoš poněkud tedy hořkou, a proto byl v Sovětském svazu uzákoněn poprvé roku 1920, poprvé v dějinách, umělý potrat. Ten se stal jakousi první antikoncepcí, prvním prostředkem proti početí. Samozřejmě bylo to spojeno se smrtí nevinné lidské bytosti,
bylo to spojeno se zabitím člověka pod srdcem matky. Jenomže tato antikoncepční mentalita, která se tady vytvářela pod vlivem marxisticko-leninského učení, nebyla pro všechny přijatelná. Mnozí lidé, zejména tedy na západě, vítali takzvané sexuální osvobození, ale potrat, to bylo pro ně přece jenom lidově řečeno silné kafé. Byly tady jakési zábrany, vždyť přece jenom je to člověk. Ještě pořád ta propaganda nezapustila tak daleko kořeny, aby se lidským životem pod srdcem matky výslovně pohrdalo, tak jako je tomu dnes. Proto do toho vstupuje nový fenomén, a sice umělá antikoncepce, takzvaně nepotratová. V té době ve 20. a 30. letech, prostě vůbec v období mezi světovými válkami, ještě neexistovala antikoncepční pilulka. Jedinými neabortivními, nebo takzvaně neabortivními, protože my víme, že hormonální antikoncepce může být a také z velké části je abortivní. Ano, ale tehdy tou nepotratovou antikoncepcí byly sterilizace, kondom, ano, a přerušovaná soulož. To se tehdy velmi propagovalo, jednak tedy různými levičáky marxistické orientace, ale také i zastánci takzvaného neomalthusianismu. A v čele stály bojovné feministky Margaret Sangerová a Mary Stopesová. Tady na obrázku vidíte Mary Stopesovou. Byly to dámy velmi bohaté, které podporovali jak tedy potraty, tak i antikoncepci a žádali naprostou volnost, jak co se týká potratu, tak i co se týká antikoncepce. Zároveň obě dvě tyto dámy podporovali finančně rozvoj antikoncepční pilulky, na které se tehdy usilovně pracovalo. Zásluhou Sangerové již ve 20. letech v některých členských státech USA byla uzákoněna povinná sterilizace pro některé skupiny obyvatelstva, především pro dědičně postižené, pro mentálně zaostalé. Sangerová a Stopesová hlásali, že tady tyto osoby mívají většinou hodně dětí, mívají také i silný sexuální apetit, a proto je zapotřebí zabránit, aby se rozmnožovali, protože dědičně mohou také tady se rozmnožit, může tady být země zaplavena, tak jak Sangerová vyloženě vyvolávala hrůzu, že země může být zaplavena lidmi mentálně zaostalými, lidmi s různými poruchami a tak dále, a tak dále. Sangerová a Stopesová nebyly zastánkyněmi marxismu, ale neomalthusianismu. Malthus na počátku 19. století hlásal teorii, že obyvatelstva na zemi přibývá geometrickou řadou, kdežto potravin řadou aritmetickou. Proto je zapotřebí regulovat přirozenou prokreaci obyvatelstva, proto je zapotřebí nalézt nějaké prostředky, které by stanovily hranici populačnímu růstu. Jak už jsem říkal, toto bylo uskutečněno v některých členských státech Spojených států amerických, i když to vyvolalo určité legislativní rozmíšky, ale
Potom zvláště Senčerové, názory Senčerové a Stopesové byly realizovány v nacistickém Německu v jeho programu eutanázie. Ve světě došlo k propagaci této antikoncepční mentality, a která byla chápána jako něco přirozeného a jako něco, co je nutné, protože jinak nebude dostatek potravin pro všechny, jinak dojde také i k záplavě nějakých zdravotně postižených lidí a to bude velkým neštěstím pro lidstvo. A teď ovšem byly křesťanské denominace vyzývány, jak se k tomu postaví. Protestantské denominace se k tomu postavily kladně. Už v roce 1930 konference anglikánské církve v Legbetu se k tomu v Lembetu tak vydala stanovisko, kde schvaluje umělou antikoncepci. Tedy v těch formách, jak byla tehdy aplikována, s tím ovšem, že podporuje také i rozvoj antikoncepční pilulky, na které se tenkrát pracovalo. K tomu se připojili i další protestantské denominace a očekávalo se, jak zareaguje katolická církev. Papež Pius XI. Nesklamal a vydal encykliku Casti Connubii, kde nejen potvrdil zásady nerozlučitelnosti manželství a jeho svátostnou povahu, ale zároveň také odsoudil jakoukoliv antikoncepční mentalitu a prohlásil v duchu nauky církve, že život musí být vždycky otevřen početí. Zároveň také tedy i připomenul prvořadý cíl manželství, kterým je prokreace. Ano, druhotným cílem a potom je vzájemné posvěcení manželů, jejich prostě tedy láska, ano, a pomoc k dosažení věčné spásy. Ovšem prvním cílem je prokreace. Tolik encyklika Casti Connubii. Tady je omylem je zde, prostě Pius, napsáno Pius IX. A je to prostě Pius XI. Ano, autor encykliky Casti Connubii, na níž právě navazuje encyklika Humane Vitae. Nepřátelé církve, tedy u katolické katolických špiček, konkrétně u papeže, tenkrát nepochodili. U učitelské autority. Proto se pokusili o to, oč se pokoušeli již mnohokrát v minulosti, rozleptat církev zevnitř. Ano, provést to, co neomarxisté později nazvali pochodem skrze instituce, tak totéž udělat uvnitř katolické církve. Ve 30. letech se stal módním takzvaný personalismus. Zakladatelem tohoto ideového směru se stal francouzský filozof Emmanuel Mounier. A personalisté hlásali, že katolická nauka je příliš orientována na Boha a málo na člověka. Protože má být popřáno více místa člověku. Oni ještě nebyli tak daleko, aby postavili člověka zcela do centra katolické nauky, tak jak to učinilo mnoho pokoncilních teologů, ale pouze se přimlouvali za to, aby člověk měl v katolické nauce více práv, aby byl ve větší míře centrem pozornosti. Nebo aby byl, když to řekneme velmi tedy zkratově a velmi
tedy zjednodušeně, tak aby byl zhruba na stejné úrovni jako Bůh, aby mu byla věnována zhruba taková pozornost jakožto Bohu. A to ovšem vedlo personalisty k tomu, že zpochybnili základní katolickou nauku o manželství, že prvním cílem je prokreace, druhým cílem potom tedy jako vzájemná láska. Hlasatelem tady tohoto stanoviska byl bohužel jinak mně velmi tedy blízký a velmi sympatický katolický myslitel, který podrobil později i pokoncilní vývoj velmi zdrcující kritice, Dietrich von Hildebrand. Ale ovšem v té době on právě hájil to stanovisko, že na prvém místě u manželství má být vzájemná láska a posvěcení a teprve na druhém místě prokreace. Čili došlo tady k přeřazení hodnot. Ano, k posunu. No a ono to vypadá navenek velice slibně. A ano, přece prostě manželé se mají mít nejprve tedy rádi. Ano, to je to základní a podstatné. A teprve v důsledku lásky mají potom předat život dál, předat život následujícímu pokolení. Jenomže tradiční katolická nauka nebyla napsána u zeleného stolu, ale vychází z konkrétní reálné zkušenosti a na to právě pánové Munier a Dietrich von Hildebrand zapomněli. Došlo totiž k záměně lásky a zamilovanosti. Zamilovanost velmi brzy vyprchá, ale láska je to, co trvá nejen po celý život, ale jak svatý Pavel tedy píše, láska nikdy nekončí. Jenomže láska jakožto trvalý vnitřní vztah, tak může být vždycky, jak už psal svatý Tomáš Akvinský, ve vztahu k nějakému cíli, který ty dva sjednocuje. A my víme z prosté lidské zkušenosti, že nejhlubší lidské vztahy, vztahy přátelství, které trvalo až do konce života, tak se vytvářely kde? Tam, kde lidé byli sjednoceni u nějaké těžké práce anebo u nějakého zodpovědného úkolu. Víme z různých románů, ze světové literatury, jak krásná přátelství se vytvářela například mezi vojáky na frontě, kteří spolu bojovali, které spojoval určitý společný cíl při obraně vlasti. Víme, jaká krásná přátelství se vytvářela u vězňů komunistických koncentráků, kde také je spojoval zápas s totalitním režimem a zápas s určitým tedy utrpením. Prostě šlo o nějaké poslání, které tito lidé měli. Jedině na tomto základě se může vytvořit hluboký lidský vztah a vztah lásky, trvalé lásky mezi mužem a ženou, který je podstatný pro manželství, tak se může vytvořit jedině při společném úkolu, při vědomí společného úkolu prokreace a výchovy dětí, zajištění jim jejich pozemského blaha a také i tedy blaha věčného, postarat se o to, aby měli přístup k věčnému blahu, věčné spáse. Toto je velmi důležitý úkol a vzájemná láska manželů se může vytvořit jedině při sledování tady k tohoto cíle. Pokud samozřejmě pán Bůh rozhodne tak, že tito manželé děti mít nemohou, tak tento cíl si vždycky nějakým způsobem tedy nahradí, ano, buď to prostě tedy adopcí, což je v podstatě něco, co se rovná tomu předchozímu, o čem jsem mluvil, a nebo prostě tedy si najdou nějaké jiné společné určení a nějaký jiný společný zájem. Toto
Čili tady vidíme, jakou to má úžasnou logiku, to, že katolická církev staví na první místo jako prvořadý cíl manželství pro kreaci a s ní potom spojenou výchovu dětí a formaci následující generace, formaci na formaci potomstva. Ano, a na druhém místě potom vzájemnou lásku, vzájemné sebepozvěcení, protože to se potom vytváří právě vzhledem k tomuto prvotnímu a základnímu cíli. Taková je katolická nauka a papež odsoudil veškeré pokusy toto zpochybnit. Ano, došlo k několika vyjádřením ze strany magisteria roku 1941 papež Pius XII. V proslovu k římské rotě prohlásil, že nesmí být zaměňován cíle manželství, že prvořadým cílem je prokreace, ta vzájemná láska manželů je až tím cílem druhořadým. Ano, totéž vyhlásila roku 1944 tehdejší Kongregace pro nauku víry, tehdy se nazývala Svaté oficium, a roku 1955 ještě Pius XII. Toto zopakoval v promluvě k italským porodním asistentkám. Takže katolická nauka je v tomto bodě jasná. Jenže po druhé světové válce zde došlo k prosazování takzvané nouvelle théologie, tedy nové teologie, která byla charakterizována takzvaným irenismem, to znamená bludnou naukou, že i v mimokřesťanských náboženstvích anebo v mimokřesťanských ideologických, politických nebo filozofických systémech jsou také určité prvky, které mohou katolickou nauku obohatit, a proto je zapotřebí je nějakým způsobem akceptovat, není možno k ním zaujmout ryze odmítavý vztah ve smyslu pramenů víry, ve smyslu písma svatého a tradice. Ano, toto ovšem odsoudil Pius XII. Roku 1950 encyklikou Humani Generis. Ale nepřátelé církve se nevzdali a začali silně tlačit znitra církve. Za Pia 12. to nebylo tolik možné vzhledem k tomu, že tento papež zaujímá naprosto jasný a jednoznačný postoj. Stejně tak zde plnilo svou funkci svaté oficium, ale na přelomu 50. a 60. let, to už bylo za pontifikátu Jana 23., tak začali jezuita Josef Fuchs na Gregoriánské univerzitě a Bernard Hering na Alfonziánské univerzitě v Římě opět hlásat, že je zapotřebí na prvém místě v určení cíle manželství postavit vzájemnou lásku a teprve potom na druhém místě prokreaci. A už tady tito dva teologové postoupili dále. Nezůstali jenom u toho, ale začali v důsledku toho také požadovat, aby byla povolena umělá antikoncepce, aby se církev tady s tímto smířila. Čili opět tady tento irenismus odsouzený Humani Generis Pia 12., že je zapotřebí to, co je takzvaně pozitivního mimo křesťanství, mimo katolickou nauku, tak prostě tedy akceptovat, přijmout. Ano, a tady antikoncepce je prý něco pozitivního. Fuchs a Hering
oba dva moralisté, tak to odůvodňovali tím, že je-li postaven jako prvořadý cíl manželství vzájemná láska, takže oni si sami určují, právě ta láska je vede k tomu, že aby oni si řekli, kolik mohou mít dětí, ano, čili je to postaveno čistě na jejich subjektivních kritériích, ano. Čili když se tady toto dá na první místo, vzájemná láska, vzájemné posvěcení, vzájemná pomoc, ať to zní sebeušlechtilej, jakmile se to stanoví jako prvořadá hodnota, tak to vede nutně k subjektivismu. No a subjektivismus potom působí v této oblasti, že si ti lidé sami řeknou. No, takže my si sami určíme, prostě kolik chceme mít dětí. My se nebudeme spoléhat na to, kolik nám Pán Bůh těch dětí dá. Ano, my jsme tím, kdo tady rozhoduje. A v té době se zároveň začala také i pomalu vyvíjet antikoncepční pilulka. Ano, a skutečně někdy na přelomu 50. a 60. let už se stala všeobecně rozšířenou, a sice pod názvem Pinkasova pilulka podle svého vynálezce. A názory Heringa a Fuchse byly přijaty v Belgii na katolické univerzitě v Lovani, kde byly propagovány a šířeny velmi široce a na veliké bázi. Ano, a tady působil jako morální teolog Louis Janssen. Tak tady uvádím Bernarda Heringa, jednoho z protagonistů takzvaného svobodného rozhodnutí manželů, aby oni sami si stanovili, kolik chtějí mít dětí a aby k tomu použili libovolné prostředky. Samozřejmě s výjimkou potratů, protože jak Hering, tak i Fuchs potraty odmítali. Ano, ale antikoncepci přijímali, že to je něco normálního a přirozeného a že církev by se s tím měla nějakým způsobem smířit. Tady tyto postoje pronikly i na druhý vatikánský koncil. Tam byla vytvořena přípravná komise, která měla název o čistotě, panenství, manželství a rodině. Tady tato komise, na jejím vzniku se podílel samotný kardinál Ottaviani, tak hlásala pravověrnou nauku a ten její dokument skutečně potvrzoval tradiční katolickou nauku, nerozlučitelnost manželství, prokreace, jakožto tedy první cíl, vzájemná láska a posvěcení manželů, jakožto cíl druhý, který je od tohoto prvotního cíle odvozený. Jenomže většina koncilních otců, především ti z takzvané rýnské koalice, to znamená z Německa, Rakouska, Francie, Holandska, Belgie, toto smetli ze stolu a prohlásili tady tento dokument přípravné komise za středověký, ano, a za závan temného středověku dokonce, jak se tam ozvaly některé hlasy. A vznikla proto podkomise pod vedením biskupa z italského Liborna Emiliana Kvána, sekretářem byl Bernard Hering. Tady tato podkomise se později stala totiž tedy komisí, když Jan 23. povolal do ní 8 expertů. Ano, byli tam kooptováni také i Fuchs a Hering. Takže ta komise měla nakonec 16 členů a předsedou byl
Bruselský arcibiskup kardinál Leo Svenens, jinak známý představitel takzvaného progresivního křídla na koncilu, a ten, který prosazoval dokumenty liberální povahy. Tady je kardinál Svenens. Tady tato 16členná komise připravila jiný dokument, který se výrazně lišil od té komise předchozí, vytvořené kardinálem Ottaviánem. Kontrola porodnosti byla zde ponechána svědomí manželů. Manželé prý mají právo samostatně rozhodnout. Zrovna v této době se prací na tvorbě antikoncepční pilulky účastnil i katolík John Rock, který roku 1963 vydal na toto téma knihu, jež se nazývá Přišel čas. Rokový teze, že antikoncepční pilulku by církev měla uznat, podpořil i Janssen a také kardinál Svenens. Došlo k závěrečnému hlasování, které se uskutečnilo přímo na závěr zasedání druhého vatikánského koncilu s úmyslem zařadit tady tyto teze do pastorační konstituce Gaudium et Spes. 9 členů podpořilo antikoncepci, 3 hlasovali proti, 3 se zdrželi, 1 byl nepřítomen. Tím nepřítomným byl krakovský arcibiskup, tehdy ještě ne kardinál, ale arcibiskup, tedy Vojtila. A nepřítomen byl proto, poněvadž to bylo v roce 1965, kdy se už schylovalo ke konfliktu mezi polskou vládou a episkopátem kvůli miléniu křtu Polska. Ty oslavy se konaly potom příští rok, v 66. roce, a kdy tento konflikt komunistického státu a polského episkopátu vyvrcholil. Ano, takže Vojtila tenkrát nedostal vízum, ano, proto nemohl být tohoto hlasování účasten. Takže ti zastánci irenismu, zastánci antikoncepce, zastánci antikoncepční mentality prostě tady zvítězili a tady k tyto téze měly být zařazeny do 13. schématu, čili do konstituce Gaudium et Spes, ovšem zasáhl pozitivně papež Pavel VI., který tady toto odmítl a prohlásil, že je zapotřebí tuto věc znovu projednat, a protože musí být slyšena i ta menšina, která je proti. Samozřejmě došlo k pokusu vyvíjet na papeže nátlak publikováním jednotlivých částí dokumentu ve prospěch antikoncepce v tisku. Pavel VI. Ale neuhnul a 25. července roku 1968 vydal encykliku Humane Vitae. A jak dosvědčují někteří osobní svědkové, kteří se s ním blíže stýkali, takže Pavel VI. Měl tehdy říci, nezradil jsem pravdu. Humane Vitae samozřejmě postrádá tu logiku, kterou má Casti Connubii, postrádá a také i jakékoliv sankce za porušení tohoto vyjádření, za hlásání opaku, což vedlo k tomu, že jednotlivé episkopáty se postavili proti této encyklice, ale o tom budou mluvit následující řečníci. V každém případě, jak napsal známý katolický teoretik a filozof Romano Amerio, že Humane Vitae byl nejvýznamnějším aktem pontifikátu Pavla VI. A byl zároveň také i činem jeho veliké odvahy v tomto směru.
Ta odvaha vyplynula zvláště z toho, že tento dokument byl vydán uprostřed sexuální revoluce, uprostřed studentských rebelií roku 1968. Přesto Pavel VI. Neuhnul. Ideovými původci této takzvané sexuální revoluce byli Marx, Engels, Lenin, Reich, Freud, Sartre a jeho milenka Beauvoirová, marxistický revolucionář z Latinské Ameriky Che Guevara, čínský totalitní diktátor Mao Tse-tung a další. Iniciátoři byli profesoři frankfurtské školy, kteří se hlásili k neomarxismu a kteří učili, že marxisticko-leninská revoluce je neuskutečnitelná, proto je nutno zvolit jinou taktiku, nikoli v ozbrojený boj, ale takzvaný pochod instituce. O tom už bylo tady hovořeno v lednu na konferenci. Toto nebudu blíže rozebírat, ale jenom chci říci, že tito hlavní nositelé neomarxismu po druhé světové válce v Německu, jako byli Max Horkheimer, Theodor Adorno nebo Herbert Marquis, založili takzvaný institut sociálního výzkumu ve Frankfurtu a oni využili toho, že německý národ ležel tenkrát na lopatkách a cítil velikou hanbu za nacistické zločiny. A toho bylo právě zneužito ze strany těchto hlasatelů neomarxismu. Oni zcela drze hlásali, že hlavním viníkem je tradiční rodina. Právě tato tradiční rodina s otcem, matkou a dětmi, rodina založená na věrnosti a vzájemné lásce, a tak je totalitní. A tady tato totalita vedla prý potom k totalitě ve společnosti, konkrétně k totalitě Hitlerově a tím ke zločinům. Zapomněli ovšem na jednu věc, že hitlerovský režim vůbec rodinu nepodporoval. Nacisté razili heslo, každá žena dá vůdci jedno dítě. Ale ovšem přitom Goebbels několikrát tvrdil, že se nemusí jednat o dítě v manželství. Dítě jakkoliv tedy jako počaté, že na rodině nezáleží. Ovšem přesto tady ti zástupci neomarxismu se uchýlili tady k této lži, jako by rodina byla spojena s nacistickým režimem, čili bylo uděláno rovnítko mezi tradiční rodinou a fašismem. Ano, a toto velmi zabralo. A jedinou cestou k vysvobození je zrušit rodinu a zrušit ji tím, že se poskytne naprostá sexuální volnost a toho se právě ti studenti tenkrát zideologizovaní těmi svými profesory, toho se domáhali. Ano, tady tyto cíle neomarxistických profesorů z Frankfurtu podpořil dokonce i americký vysoký komisař pro Německo. Horkheimer se stal na počátku 60. let dokonce rektorem Frankfurtské univerzity. Samozřejmě spolupracoval s komunistickou stranou a s německým socialistickým studentským svazem. V jeho čele stál pověstný revolucionář Rudi Dutschke. A rozhodující úlohu zde sehrál spis Herberta Marquise, který se jmenuje Eros a civilizace. A tam tento autor důsledně požaduje oddělení sexu od prokreace a široké uplatnění jak potratu, tak i antikoncepce v plném rozsahu. Ano, a vysloveně prohlašuje, že je fašismem jakékoliv odmítání potratu, jakékoliv odmítání antikoncepce a jakékoliv lpění na sexu pouze v manželství. Ano, sexuální morálka má být úplně odstraněna, protože sex má být volný a kdykoliv použití podle toho, jak se dva
k tomu rozhodnou. Protože manželství a jakákoliv omezení sexu jsou plodem buržoazní morálky ano, a diktatury vykořisťovatelských tříd. Ano? A jedině, když se uskuteční tady toto sexuální osvobození, tak teprve potom dojde k osvobození společnosti, ano, a teprve toto je zárukou toho, že svět bude žít v míru a že nedojde k žádné nové totalitní diktatuře nacistického typu. O totalitní diktatuře komunistického typu samozřejmě tady tito lidé vůbec nemluvili. Ano, a tady tyto názory se ovšem rozšířily i mimo Německo, do Francie a do Spojených států. A abyste pochopili tady tu atmosféru tehdejší doby, tu studentskou revoluci, tu rebelii v Paříži způsobila pouze taková úplně banální událost. Ano, ale ti studenti byli velmi vyprovokovaní, ti byli prostě tedy tak poštvaní těmi svými profesory k té myšlence sexuální svobody, že stačilo jenom, že na kolejích ano, nepovolilo vedení těchto kolejí jednomu studentovi, aby si tam vzal na noc svoji přítelkyni a už byli studenti v ulicích, už došlo k zapalování aut a k vybíjení výkladních skříní u obchodů. Ano, takže v této atmosféře teď Pavel VI. Vydává encykliku Humane Vitae, což bylo skutečně odvážné gesto. Katolická církev nesmí uhnout, co se týká nauky, která je božského původu, která je předávaná z generace na generaci a která má původ v písmu svatém a v tradici, v posvátné tradici, tak ani opíť, i kdyby celý svět jí hrozil zničení. A proto také i my jsme tady shromážděni dnes proto, abychom vyjádřili svoji podporu této encyklice a abychom tak nějak myšlenkově manifestovali, že při ní stojíme a že její zásady budeme nadále hájit. Děkuji vám.